Dobrý, tak jo. Připravka. Někdo vemte jeep a jeďte jim na A. Ať Ondra jim jede na A, zkusí. Mám teda brát to, jo? Jeep, vem si normálně 4kolku si vem a jeď jim na A. Přes tu vodu, jo, prosím. Ano. To bude No, a jako prohrajem to, jo. Ne. Ale žádný takový to vyhrajem, ty vole. Nedělejte. Zavod jsme udrželi tam předtím, takže teď to musíme vyhrát. Tak jedem, vole. Jdem na to. Tak ti byl za Trabantu si jeď, Jsem u kulometu, takže budu pálit. Jo. Podněte jí. No, už je spotnutý. Halo? Už po nás jdou. Vyšší. Určitě bych chtěl víš. Vyskakujte, už je tady, vyskakujte. Po mně. Nás trefili, mě trefili. Do píči, netrefil jsem jí. Ale dobrý, oni se sebevraždou, my se zabili. Dostal, teď bude mě jeden zásah. Jo, já jsem Dobrý. Já ji dodělám. Je na střeše, dobře. Já jsem jí do střechy, kurvy. Proč jsme to spojili? Tank je tam. To je jedno, budeme ve třech, no, protože oni jsou 5. Zabrali nám všechny body, vole, hoši. Tak já jdu na A, jo? Je mi to jasný. Jo, je tam s bazukou nahoře, vole. Je. Ale Andreku sedí za prdelí, jo. To je to, co se nesmělo stát, no, tak teďka doufám. Co ten tank, chlapi? Tak tam jede, tam. Vůbec ho nehituju, toho kokota. Mě dostal z boku. Jdete po tom tanku? Jo. Dál. 22. Dal mě. Beru ať. Skáču na střechu Bčka, hoši. Skákej. Vyrazeno. Jo, vyrazenej. Vyrazenej. Je tu tank, hoši. Takže jsem na střeše Bčka, jo? Budu to tady hlídat. A Aizlové mě dostali granátem. Nechci se tak mám spodu, lebo to je... Já tam jdu s vám. Já jsem na Bčku, na mě, hoši, jo. Zabírám Bčko, pánové. Budou nám se Cčka, Pepo. Já to držet nebo jít za váma, kde se na tam. Ne, buď tam chvíli, buď tam. Já dám na Bčko, paprika. Já jdu na C. Píča dostal mě. Dčko je čistý, jo, zatím. OK. Rovno je tady Sakra, já jsem ti nestihl živit, promiň. Dobrý, já jsem se spavnul. Ty stály kurvy. Morda ne? Žil jsem tank. Vedeme Cčko. A dostal jsem to ze střechy, bacha. Už tady zase něco jede. Jo, jdou. 44. Tank je tady. Jsem na Bčku, Hlavně Dostal. Já proti tanku můžu tak medikit hodit. Ty vole, ne. Hlavně v klidu. Jde po mně. Dostal. Píča. Už potřeboval medíka. no to si drž se. Rouhače dostali, rouhači. Jednoho mám. Kolik mám? Tanky. 61. 4 dostal ode mě. Jo, tak už je po mně. Kurva. Koho 22 má tam. nevzalo. Píča beru RPGčko, to napíše tady to. Tank má 22. Berou Dčko. Jdu se podívat na Dčko. Tank je volný, tak vezmu tank teda, hoši. Opravuje se ten tank. Jedete nám? Tak já si nastavím tank. Stál zraz. 10 má. Jsou ve píča 1. Jo, To je parchám ten tank, vole. 2 minus. Beru dělistu. Musíme zrušit ten tank. Už je minus. No a počkej.
jdou po mně. Tam Na pěkně. Dčku Jsou tady miny, jo? dvě Trabantu svině si na viděl Dčku, si. bacha, jsou směrem vzadu. Prouvej Trabantusy, někde tam je jsou. Teďte tam dali miny zrovna. Já jsem viděl. Vidím ho. Máme 2 týpky na to. Jednoho má minus, druhý tam je. Jdi nahoru, Dozad, Trabantus někde tam umí mrtvoli. Jdem k našemu respu. ty vole ze všech stran, ty vole, kurvy. No, já to viděl, ty vole. Ty vole, auto. Takhle, no, takhle to vždycky dopadá. To by to mělo být. Nás trefili, kurvy. Jo, zhora, ty vole. Přidám Morganem, běž mu doleva. Sakra, rozpal mě. Mám ho. Dobrý Ačko máme. Jdem nahoru. Dá na to Bčko. To tak bude, no, dobrý. Ty vole, co to je za nesmysl tady to? Letí vrtulníček. Jejich přepravka letí, hoši. Pojď střílej z toho. No, jsem se otočil zrovna na špatnou stranu. Já jdem to Dčko. Dejte to s trávkem toho hajzla. Rope pod tebou, on je na návrh tu vole lině. Poslal za 67. Má Tyhle to. po té helině. Helina je dole. Na milu. Dostala! Je od plata. Tam Ačko zabíráme. Ty vole! Nebo máš jako. Matýšku. Tanky byly trvalý, super tank. Vemte si ten bál, Ty pičo! Ne, To je tank je prdeli, tady. to je v hajzlu. Oni Tak mají já to střechy. taky když ne. Jo. Dostal za 47 tanky. Pojďte helinkou, musíme vyčistit její střechy. Já jsem na tebe respu. Ty vole. Tečko berou. Hraju na to Dčko. Počkej, on pro ně někdo hraje od Ace? Jo, hrajou, no. To jsou Poláci. No jsou, no. Ty vole, tak mě uzemnil tank. Jednou Zrovna ta mám. lada. Co to bylo teďka? Mám ho. Jsou mezi těma tankama. Jo. Tank přijel. Do něj hoši všichni tam. Dostal za 24. No na mě Venoma, už určitě, jdu Venoma. Mě už jebnu. Trabante. Já jsem vyskočil tady. Nevím, vyběli Ty to. vole, je toho nepřestřelíš. Musíme udržet to Dčko. Musíme udržet to Dčko. Musím udržet Cčko, Bčko, no. Nejlépe. Staň na té střeše. Za chvíli nám sem přiletí, vole, Matýsko. Jede tank. Moment, banáne. Ty vole, jsem je rakety. Na střeše jsou už skáčou. Na tom je mrtvé, jo? Jo. Jo. Ty Alexi, Jsou nás- můžete na mě, čekám. Kde kámo? Jsem Jo, na Bčku, tady. jsem na Bčku. Skáčem oba dva dolů. To nejrychle Ty střílí vole, jak všichni. mě přestřel... Jede tam tank k vám? Uznal, no, před váma je. Bacha, že zapálne granaty. Jo. Jde vám zleva, jde vám zleva. Teď si ještě jednu, kurva. Jo, už je na většu tank. Důležitý. Bomba. Je po nás. No, teď jo.
Dobrý, chyba. Ty vole. Dojím na C. Ty vole, to byl rest. Jsou 3 nebo 4 na střeše z UGCčka. Dobrý, beru C, beru C. Tam jsou 3-4 na střeše, já jsem tam zkoušel letět hlinou. No to je klasika, no, že se to používá. Ty vole, Posraný tank. odesnula jsem nedole. Tank dostal ode mě. Jo, jsou na střechách, no. Budou skákat ze střech, hoši. Obsadit místa. Ten tank ještě žije jejich, jo? Skáčou dolů. Jednoho mám. Ale oni používají jakýkoliv granáty se můžou používat, jo? Tak můžu. Za 48 dostal tank, je vyřazený. Dejte mu ještě, dejte mu kokotu. Kde zůstalo mu 24 v tom tanku. Kde? On je tady hned vpravo, je za tím tankem. A do píči, vole, mě vypíčili. Jsem se spavnul na tebe, spotuj ho, Pepa. On je no, já jsem... Děkuji. Vole, žádný závod s tím, vole. Dojím pěšky na A. To je spawn, to je tak daleko, ty vole, od toho bodu do píči. Ty vole, to nejde, na tu střechu za nima jde hajzl. No nejde, no. Kouším to, ty vole, už mám 13 v prdeli. Beru jim A. Jasně. Jsem s tebou. Ty pičo, co? Dobrý. Stáhneme jim sem tank, aspoň. Taký medic? Na Bčku. Ty vole, on mě dostal, kámo. Já jsem ho dostal Dobrý, že on měl tam tam vaja. Kámo, přežij, jenom hlavně přežij. Dělej, pojď. No, Ty půjdeš na mě, jo? To piči, sorry. Že pojďte na mě chalani, jo? Jestli tam chceme Jo. Nahoře. Střílejte po nich RPGčkama normálně, po těch debilech. Jo. Já mám sravko, vole. Pičí, vole. No jo, to... Je to velký. Nepoužívej tu stračku. Ty vole, to jsem nevěděl, piče. Au. Z vrchu, vole, má je úzkat. Oni nás viděli, jak to je, ty vole. Jo, mě taky vypíčili. Já jsem ani A nedolez. severkama, no. Sakra, já jsem chtěl medikovat, vole, zase jsem dostal do Já zápětu. severka. Tank je k dispozici. Tak vezmu já tam. Jo, to jo. Tak pojď ke mně jako střelec. Zabal to si. Ty se hlavně že hrajou tady s těma podmínkama, vole, a my s nima hrajeme jako poprvní, vole, to je taky půlná. Tak já mám po tanku. 80% neviděl, odkud má zabil. Já mám po tanku, no. Bum. No, tak to nás rozsekali, ty vole. Klasika. A teď zkusíme tu přepravku hlavně nepustit, ty vole. My tomu No děláme tak nějaký teď to chce ten plán B. manévr, ty pičo. Leď s ním víc do hora, lebo já Oni jsem po něm oni vůbec nemohl to střílet. vyhnou, oni s tím počítají, že tam poletí, protože oni udělají to sami. Oni jich taky Já bych to srovnali udělal po úplně hodině. jinak. Já bych vzal Jo? čtyřkolku, dojel bych co nejrychleji s šestkolkou tam a všichni bychom se tam respli. Kdyby to nebylo lepší. User joined your channel. Než se vysrat, no to dopravka prostě nedopadne dobře, to víme. Jsem budu pískat, ty vole. Nevím. Konvice. Něčí konvice. Tak hoši, co teda teďka? To samý? Vemte si do tanku trhovou střelu, starte na to. Jo, Trabantu si, vem si normálně trhovou střelu. A zkus dálky, prostě nejezdí blíž, zkus dálky. User joined your channel. Čau, Martine. Dobrý den. Čus.
No, koho máme vyřídit dalšího? No, Immortals, vole. Koho vyřídit? To mám dneska nabitý, takže. No taky. Dneska má více smluv, na více stranách. Zase vrtulník, jo, a... Vidíš sám, co se děje, že jo? Wunder čopa, to už jasný, že to bude pilot. No. Jo. To je taky dobrá blbost, ty se narodíš na Cčku, ty vole, a jsi od toho Cčka, vole, někde v lese, jako jo. To je ono. To je docela chytrý, docela, jako. To samý na Lokru tam taky, já spavne úplně. Protože tyhle ty hry vymýšlejí Ukrajinci, že jo? Bohužel, hoši. Tak je problém, proč se nehraje? Tam